večer, dámy a pánové. Děkuji uctivě. Děkuji. Děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové. Já bych vám chtěl říct, že jsem si říkal, že potřeba taky po čase tady udělat nějakou inovaci, protože na Vánoce mluvit o politice mně přijde trošku škoda, no co si kazit svátky. A tak jsem se díval na americký show, který ostatně jsou inspirací tohle pořadu odjakživa, a viděl jsem show Craiga Fergusona, který dělá jednu výbornou věc, že zve občas někoho z diváků. A on to tedy dělá tak, že zve zásadně cizince. Nebo někoho, kdo přijel z velký dálky. No tak my cizince tady asi moc nemáme. Ale poprosil jsem lidi z mýho týmu, aby vytipovali, kdo přijel aspoň trošku z dálky, protože k němu máme velkou úctu. Nejen, že si zaplatí, ale ještě přijede. A oni mě vytipovali pro dnešní večer Ivetu a Radima z Kroměříže. Prosím. Se postavil mezi vás, jestli vám to nebude vadit. Přijeli jste z Kroměříže? Ano, z Kroměříže. No tak to je krásný. Prosím vás, jak vás to napadlo, přijet až z Kroměříže a ještě si zaplatit vstupný? Nebo vám to někdo koupil? Ne, koupili jsme si sami, ale sami? My vás máme rádi. Byl to dárek k narozeninám. Dárek k narozeninám. A kdo ho dával komu? Přítel dal mě. Jo. Bude to docela drahý, že jo? Tak já myslím, že ani ne, jakože docela slušná cena. No, ale slušná cena. No a vy spolu chodíte teda? Ano. Jo. Jak dlouho? Tak rok. Rok, tak to je krásný dárek. Tohle se dává v prvním kvartálu většinou. No, ale tak to je pěkný. A co děláte? Já ještě studuju. Ale co? Průmyslové inženýrství. No, tak to jsme skoro kolegové. A vy? Já pracuji jako elektrotechnik pro ČTU. Pro ČTU. No a vy, když jste se měli, tak jste to řekli rodičům třeba? Řekli. Já taky. No ne, jak to bude dál teď, až to skončí tady? My tady skončíme, že jo, večer? No, jo, tak my tady dneska máme nocleh zaplacený. Máte, jo. Taky dárek? Ne, je to teda nocleh zadarmo, no. Zadarmo, jo? Zadarmo, ano. Aha. A za co zadarmo, jako? To je u mého dobrého kamaráda, spolužáka. To je u kamaráda. A on nebude doma? Bude. Bude doma? Bude doma. Víte to, že on bude doma, kamarád? To jste se dozvěděla teď, že jo? My si to potom vyřídíme. A domů se vracíte zítra? A rodiče to vědí, že jste jeli se? Ano, jo. Vědí. Nepřišlo jim to jako škoda peněz? Ne, určitě ne. Jsou rádi. Jo. Jak se to projevilo, že byli rádi? Hurá, tak už jedete. Skoro, no. Tak říkali, že je to fajn. Že je to fajn. No a prosím vás, tak vy máte šanci říct něco do televize, nechcete toho využít? Představte si, že můžete říct, možná to bude jednou v životě. Jenom jednou. No. Jestli chcete něco říct? Tak já bych ráda řekla, veselé Vánoce. Tak to je bomba. A mějte se všichni rádi. Děkujeme. A a vy radíme? Já bych chtěl teda říct to samé, jak Ivuška. A taky to žiju, miluju moc. Za prvé je to krásný, za druhý bylo vidět, že jste si to nepřipravil. Ne, tak Iveta s Radimem nemohli vědět, že tady budou, že jo? No, to jsme nevěděli. No a ještě mě řekněte, vy se na to teda díváte někdy? No, jo? Pořád. Pořád. No tak to je krásný, to nám je ctí a potěšením a doufáme, že nebudete zklamaní ani dnes večer. Iveta a Radim, skromně říže. Děkujeme. Děkujeme.